Dobrý den, já jsem Jan Richter z Remaxu. Dnes vám představím byt 2KK, poměře 57 metrů čtverečních, který se nachází za mnou v tomto domě v ulici Barášnická. Tato lokalita je vyhledávaná z důvodu dobré dostupnosti do města, daleké nemocnice, parku a dostatek parkovacích míst. Já vás tímto zvu na jeho dobrohlídku a doufám, že se vám bude líbit stejně jako mě.